svině. To jsou fakt svině. Co fakt? Jsem tě hledala, tak začíná hodina. Jo, já půjdu za chvilku, ještě chvilku zůstanu. A co se děje? No to jsem zjistila špatný. Pro lidi divný. Divný, jo? Jak to myslíš? Koukej. To snad není. Tak asi teďka pošlu. A ty máš ráda holky? Proč, kola, to není nic špatného. Děkuju. To je dobrý, jo? Mami? No, to asi nevadilo. Asi je to v pořádku. Jo. Mně se to líbilo. Taky ne. Můžeme zkusit ještě jednou?